Ty i tvoje bubliny si občas zasloužíte oddechnout. Takže když nebudeš nějakou dobu kefírovat, vůbec nic se neděje. Pojďme si společně ukázat, jak zrna uložit k hibernaci podle toho, jak dlouho budeš pryč. Krátká pauza do 1 týdne neznamená žádný razantnější zásah. Pouze dej krystalům 2x tolik cukru, co normálně, ať mají co baštit, a tak je můžeš uložit do chladnější místnosti. Střední hibernace přichází na řadu, když budeš pryč 2 týdny nebo až měsíc. Stejně jako u té krátké hibernace dáš do roztoku dvojnásobné množství cukru, ale tentokrát uložíš do lednice. Když plánuješ pauzu delší než měsíc, tak už bude zrna potřeba vysušit v sušičce na ovoce nebo v troubě do 40 stupňů. Předtím je opláchni, rozlož na pečící papír a nech vysušit. Tak to ti vydrží klidně i půl roku nebo déle. Uchovávej je v suchu, temnu a ideálně vzduchotěsně uzavřené. Až se rozhodneš kefírování zase rozjet, nejdřív je probuď. Nech je pár dní v čerstvém cukerném roztoku při pokojové teplotě, než se znova pustíš do první fermentace. A pak už vrát zpátky do bublání.